Nazdar YouTube! Zdravím vás při svém impulzivním videu. Neměl jsem vůbec v plánu něco teď natáčet, ale napadla mě taková myšlenka. Na mě vůbec není vidět. Vlastně vidět, jak je ten kluzek. Moment. Žeby. Ne. Takhle. Dobrý tě. Napadla mě taková myšlenka, že o který bych mohl natočit video. A pro mě napadlo, proč to nenatočit teď? Týká se to dlouhý dýmek, jakoby churchwarden dýmek. A o tom, jestli pak je to dobrá nebo špatná první volba pro dýmku, protože byla to vlastně moje první dýmka, no na půl. Koupil jsem si tady ty dvě dýmky najednou. A pravděpodobně uhodnete, že důvodem, proč jsem si vybral tuhle, bylo, že jsem fanda Pána prstenů a tam, když kouřil dýmku, tak to bylo strašně... to zbuzovalo takovou pohodu a klid. Nevím, líbilo se mi to, měl jsem tam nějaký další důvody, ale to je fuk. Jestli se rozmýšlíte o tom, jestli, že si chcete pořídit první dýmku a přemýšlíte právě nad tím, jestli, že to bude dlouhá dýmka, tak se dočtete pravděpodobně na fórech a možná i z nějakých videí lidi budou tvrdit, že je to špatná první volba, protože je to strašně těžký, je to složitý a dlouhá dýmka je prostě jenom pro zkušené dýmkaře a nejdřív by se měl začít na nějakým klasickým tvaru, který se vám třeba vůbec nelíbí. A podle mě je to blbost. Proč? My se nad tím zamyslíme, je to prostě normální dýmka, akorát, že je to trošku delší. Takže jakoby ta technika toho kouření zas tak rozdílná není. Jestli vám to bude močkovat, nebo to bude dělat nějaký jiný problémy, tak to vyjde vás to úplně na stejno. Ať už to bude biliard, nebo ať to bude nějaká fulventka, to bude něco prostě stejně. To za začátku bude na hovno, pak to bude lepší a pak se vám to povede prostě vymakat a už budete prostě a nebude v tom problém. Já si myslím, že ten tvar zas takový rozdíl neudělá. Další věc, ta dlouhá dýmka má řadu předností, které ty kratší dýmky třeba nemají. A to jsou takové ty praktické věci. Tím, že je to delší, tak ten kouř je samozřejmě chladnější, takže si nespálíte až tak hubu. Na což vám zkušení matadoři řeknou, že no jo, ten kouř je chladnější, takže ten začátečník si může ale dovolit tu dýmku víc rozpálit a zničí si. No. To je jedno s druhým. Já konkrétně teplotu dýmky hlídám tím, že ji držím v ruce a když se mi to zdá prostě horký, tak ji dám pryč. Ale když prostě teplotu hlídám v ruce a ten dlouhý náustek pomáhá tomu, aby si ten začátečník prostě to koření víc užil. Další věc, když si chci zapálit, to ty dýmky krásně vidím. Vidím, co dělám, nespálím si to, když mám tu dýmku kratší a koukám na ní před sebou, je to takový trošku složitější téma, člověk na tím krásný přehled. Je to jednodušší. A i na to koření se mi z toho zdá úplně zcela srovnatelný s jakoukoliv jinou dýmkou. Močko je to zhruba stejně, táhne z toho zhruba stejně, jestli se vám ta dlouhá dýmka líbí, běžte do toho. Toto konkrétně je DPKčko za 600 korun. Nemohu se stěžovat. Je mírně nadvrtaná, což znamená, že na spodku mi většinou zůstává nějaký tabák, ale upřímně ten spodek dýmky mi stejně nikdy moc nechutná. Závěrem svého impulzivního povídání bych vám jenom chtěl říct, že s čím si tu vlastně dlouhodobě používám.
na spaní vnímám náš youtuberský special mixture, který musím říct, chutná docela dobře. Je v tom mírný náznak nějaký aromy, ale to mě vůbec nevadí. A musím říct, že když jsem to kouřil poprvé na srazu, tak jsem neměl tušení, jak to chutná, protože to byla asi pátá dýmka. Hubu jsem měl úplně spařenou. Což jsem zjistil taky další věc, když si spaříte hubu a dáte si na to nějaký čekopryčky, tak jsou asi tak pětkrát efektivnější. Na to jenom tak nezapomenu. A k tomu dobrému tabáčku piju čaj. Z komunitního hrnečku. Což musím se přiznat, vyšlo náhodou, ale hodí se to. Dělám to. Kouřím komunitní tabák, piju z komunitního hrnečku. Myšlenka z jasného nebe, tak proč natočit video. Takže tak, já si myslím, že na dnešek by to i stačilo. Mějte se a chladný kouř. Čau.